Co je? Bolím hlava. S Tomášem jste se ale dohodli, že se brát nebudete. Ano. Vážně, je to dobré? Fakt, super, mega. Ukážem vám, aké mám vysnívané šaty. Nechcel jsem... Dienko, veď ma to nechaj vysvět. Ale nás to zavesím někde inde. Tomáš a Diana. V útorok po nemocnici na Jojke.